Dnešní díl bude poměrně nadupaný. Představím vám hned 4 drobné autobusové změny, které představil dokument o rozvoji linek PIT. Tou první je linka 101. Ta již delší dobu nejezdí ze Skalky, respektive ze Zentivy na Tolstého, ale sem na Žižkov. Ta nejen zlepšila dopravní obslužnost této oblasti, ale spolu s ní vznikla i slavná zastávka u Prdlavky v Bořivojově ulici. Ještě k zastávce Tolstého, kde se podobně jako na Husinecké, Viktorii Žižkov, autobusy otáčely blokově. Místní jsou nyní odkázáni na tramvaj. Nicméně v novém spojení nabízí 101 lukrativní variantu, kterou jsem já osobně například z oblasti Zahradního města již několikrát využil. A my jedeme dál. Další linkou, kterou vám dnes představím, je linka 164. Ta byla prodloužena od konečné u polikliniky Petřiny přes Kajetánku sem na Malovanku. Nabídla tak přímé spojení Petřin a Břevnova. Ačkoliv se jedná pouze o minibusovou linku, svést se s ní můžeme z nejzápadnější pražské zastávky Sobína přes Řepy, Slánskou, Bílou horu, Vypich až právě pod Petřín. A to s nejmodernějšími minibusy v Praze od turecké firmy BMC. A my jedeme dál. Asi nejzajímavější linkou, kterou vám dnes zmíním, je 173. Ta do roku 2017 jezdila v oblasti Modřan a Cholupic, avšak následně byla převedena pod linku 341 a číslo 173 zaniklo. A to právě tady, v trase depo Hostivař Kardausova, kde nejdřív zajišťovala náhradní dopravu během výluky během loňského listopadu a následně byla předělena do pravidelného provozu a pod dopravní podnik hlavního města Prahy. A my se podíváme na poslední linku, kterou máme v dnešním scénáři. A to je linka 223, spojící nově dvě pražská sídliště, to v Horních Počernicích a na Černém mostě. A s ní se právě na okraji tohoto sídliště dostaneme. Měla sloužit místním, ti ji ale naopak škodí. Hned první den musela být ukončena zpátky na Černém mostě, kvůli autu zaparkovanému v obratišti, které bránilo průjezdu tříosých autobusů. A tak jsme se dostali až na konec tohoto dílu adventního kalendáře. Užijte si čas vánoční a u nějakého dalšího videa. Ahoj!